Čau, ahoj, vítám tě u tohohle nového videa, no a dneska je tady opět teda nový video ze hry Clash Royale, takže 800 lajčíků tě poprosím. Každopádně dneska dáme opět další trophy push a budeme se teda snažit klasicky dostat do Mastera 2. Já vím, dlouho nebyl push do Mastera 3, ale byly lidi Vánoce, prázdniny a já jsem tak jakože úplně nehrál. Takže push do Mastera 3 si dáme snad příští sezónu, protože když se teďka podíváte, tak v době, co já to točím, tak sezóna končí za 18 hodin, protože dneska je právě neděle večer. Vy to vidíte klasicky v sobotu, protože Clash Royale videa vychází v sobotu. Ještě předtím, než se teda pustíme do hry, protože nám klasicky zbývají 3 winy, tak se můžeme podívat tady do shopu, kde je taková jakoby oférka zdarma, kde jsou 3 gold čestky a 3000 goldu, takže to si teďka hnedka vybereme. Otevřeme tady rychle všechny 3 ty gold čestky, nečekám, že vypadlo něco jakože úžasného, takže poslední gold čestka lidi. Nemáme tady ani jeden teda epic a my se teďka lidi teda pustíme do hry s tím, že mám tady klasicky můj deck a půjdeme klasicky hrát. A já doufám, že se nám hladce podaří dát ty 3 winy a podaří se nám tam v tomhletom videu dostat. Budeme začínat teda klasicky fornejskou na střed. A on jde teda elitníma barbarama, takže semka jen vyhodím minipeku, vyhodím semka takhle lok. Musím ještě hodit takhle rychlý kombo s minerem, s tím, že ten miner to stihne, tím pádem se věž lokne do něho, mám ještě nachystaný zeb. No a bojím se toho, že tam bude mít třeba golema, zkusím hodit takhle mušketýrku jenom. A jelikož teďka lidi vyhodil kolektor, tak si myslím, že nebude mít elixíry. A proto hnedka jdeme lidi Hograder útok, Hograder je na věži, mušketýrka je na věži lidi a tady tahle ta věž hnedka teďka padne. Dobře, možná úplně ne, ale celkem dost jsme ji jakože nahitovali a musíme rychle sejmout tu velkou peku, takže já tam vyhodím takhle lidi teďka gardy. Barbaři jdou semka, takže semka vyhodíme mini peku a lok. Nalevo máme menší problémy, protože tam přichází teda lok se zepem, takže já bych semka ještě zkusil lidi vyhodit minera, který by se o to mohl postarat a mini peka napravo mezi tím dá pár hitů, já to ještě lidi rychle zepnu. Ten zeb byl celkem zbytečný, jo, co si budem. Levá věž jeho už teďka taky padne, takže je to 1-1 s tím, že my, jak můžete vidět, máme docela dost velkou výhodu na jeho pravý věži, to už stačí jenom nějakým minerem a nějakýma spelama dodělat. Doufám hlavně, že tam nevytáhne nějaký 3 mušketýrky nebo něco, co by nás celkem jako mohlo zabít. Každopádně zkusím semka vyhodit já minipeku a teďka sem vyhodíme minera, vyhodíme semka gardy. Ještě rychle mušketýrku, nemáme teďka zrovna moc elixíru, takže ještě rychleji zeb. Velká peka se tím pádem nedá lidi hit. Položíme semka další furnace, už cykluje další velkou peku a já bych mu jenom rád dodělal tu pravou věž. Vyhodíme semka gardy, vyhodíme semka minipeku a lidi 20 sekund zbývá do konce. Já už takhle půjdu jenom s minerem s tím, že tam zkusím hodit nějaký predict lock a o tom musí na poslední chvíli bránit fireballem, ale nám už to vůbec nevadí, už jsme úplně v klidu, protože víme, že tuhle první hru s největší pravděpodobností vyhrajeme, takže vyhodím semka teďka gardi mušketýr combo. On tam ještě rychle hodil velkou peku, což nám trošičku znepříjemňuje náš útok, protože se bojím toho, že teďka přijdou elitní barbaři a já to lidi nesejmu. Rychle semka vyhodíme minipeku, která by to mohla ubránit. Dobře, musíme ještě lidi pořád bránit. Já nevím, kolik bere zeb. 81 životů je na věži a lidi první výhra. Bang. Tohle se mi líbí. Bylo to celkem těsný, jo. Já jsem neviděl, kolik ten zeb bere a bál jsem se, že tam zbyde třeba 1 HP. Máme tady první výhru a jdeme si dát další lidi battle. Tak je proti nám klasicky level 13 a já budu klasicky začínat teda furnejskou do prostředka. Každopádně je tam ještě Dart Goblin, který nám zničí pravděpodobně naši furnejsku. Mám nachystaný zeb, je tam minipeka, OK. Tím pádem aspoň víme, že ji teďka nebude mít na obranu, takže hodíme semka minipeku. Každou chvilku by tam měl přijít, je tomu tak, takže hodím tam jenom takhle mušketýrku, která si s ním rychle poradí a půjdeme rychle miner mušketýr kombo s tím, že tam asi hodí ten Goblin Gang, takže já tam lidi hodím predict lock a ten Goblin Gang jsem trošičku misnul. Tady takhle vyhodím jenom zeb, který byl možná trochu zbytečný, ale hej, můžeme si ho dovolit. Tesla je prostě jedna z těch nejhorších karet proti Hograderovi. Nemám rád Teslu, když hraju hogdeky, stejně jako nemám rád bombtaverky, jo. A já bych možná teďka zkusil opět nějaký útoky na obě dvě strany. Takže dáme minera semka, Hogradera dáme semka. Tenhle Goblin Gang jsem čekal, ale přišel tam ten lock pozdě, takže Hograder si dá jenom 1 hit, už držu, kámo. Miner Hograder kombo doprava s tím, že on tam svoji minipeku mít nebude, teda naše minipeka dá hit do ty jeho a je tam zbytečná, opožděná Tesla, takže Hograder je lidi na věži, jsme ho tam celkem dobře teďka napravo sejmuli. OK, čekám tam ten Goblin Gang, přichází teda na druhou stranu, ale my lidi zvládneme ubránit obě dvě strany, vyhodíme semka opět minipeku, on si zřejmě myslí, že nemáme elixíry a zkusíme jít zase takhle s minerem do útoku a musíme se soustředit dost na obranu té levé strany. Já semka mezi tím vyhodím minipeku, vyhodím semka ještě rychle gardy. Tak lidi, teďka to musí vyjít. Jdeme opět do útoku, miner Hograder. On tam má ten Goblin Gang, který nám dost kaží naše plány, ale lidi, vyjďte do minera, je tam Hograder na věži, máme tady Hograder s milimetrem životu, který zachránil tuhletu hru. Máme tady lidi hnedka Giant Chestku z tohohle zápasu, což znamená, že se nám dost rýsuje další opening, jo, takže wow. Zbývají nám 4 trofeje k tomu, abychom se dostali do Mastera 2, teďka hnedka by se nám ji mohlo podařit vyhrát a tím pádem bychom se do toho Mastera 2 mohli úplně v pohodě a v klidu dostat. Hello. Tak on vyhazuje takhle takticky zep. Ok, je tam elektrovizár, toho bych možná zkusil sejmout takhle tím minerem. A my si semka lidi teďka vyhodíme obraný gardy. A on taky má furnejsku, ok. Naším cílem teďka je tu jeho co nejdřív zničit, takže tam zkusím jít takhle Hograderem. Zepneme to právě teďka lidi, čekám tam možná zase jeho velkou peku. Přichází tam teda místo toho Dark Prince, takže víme, že tam má velkou peku, má tam Dark Prince, má tam Poison, má tam Elektrovizarda. Vyhodím Hogradera, aby nahitoval tu jeho furnejsku a jdeme do Double Elixíru, který podle mě proti tomu Pekka deku, který hraje on, bude celkem těžký, jo, takže začneme dozadu mušketýrkou, on tam teda přichází s Poisonem a my to teďka zastavíme klasicky jenom gardama. Semka vyhodím minipeku s tím, že mám ještě na ruce Zep, který tam vyhodím právě teďka, protože přece jenom minipeka není nejlepší karta na obranu tady právě graveyardu. Teďka lidi myslím, že přijde naše chvíle, kdy zkusíme zaútočit. Zkusím tam teďka vyhodit minipeka kombo s tím, že je tam teda velká peka, která se dala dost čekat. Tady budeme mít lidi zase opět problém s obranou. Je tady Dark Prince, který ho ani nebude muset bránit. A ještě semka lidi hodím minipeku a mušketa by měla pomoct obraně právě s tím graveyardem. A zatím je teda jakože v lepší situaci, právě kvůli tomu graveyardu, kvůli tomu, že má velkou peku, přes kterou já nemůžu pořádně ani projít. Zbývá minuta do konce a já se bojím, že tohle lidi bude remíza. Při nejlepším remíza, jo, máme dost teďka s ním problémy. A máme tady lidi prohranou hru proti Pekka, Graveyard decku, což vůbec ničemu nevadí, aspoň tahle trofej už bude trošičku delší. Tak lidi, vytáhl jsem to zpátky, chybí nám teda 5 trofejí a já si myslím, že už teďka by to mohla být teda ta výherní hra, takže jdeme na to, jo, doufám, že se nám to povede. 13 je proti nám, to je úplně klasika a my budeme začínat taky klasicky furnejskou doprostředka, dáme mu teda aspoň good luck, potom si ho hnedka takhle mutneme a má tam teda 13kovýho Wizarda, hodíme semka teda minipeku, on teda zkouší na začátek hnedka nějaký agresivní útoky, což jsem teda úplně nečekal a zkusíme jít teďka lidi my zase do útoku, jo. Budu takhle jenom prozkoumávacím Hograderem, nic víc k němu dávat nebudu, uvidím čím to bude bránit, mám když tak nachystaný Zep, čekal jsem tam to tornádo, jelikož čekal s tou obranou. Každopádně zatím jsme ho celkem dobře čipnuli, je tam Barbarian Hat. Barbarian Hat je karta, kterou moc nemusím proti Hograderovi, protože prostě je těžký přes ní projít s tím Hogem. Ještě semka vyhodím Zep, protože chci, aby ta mušketa přežila a ten Barbarian Hat zabila. Ještě tam přichází od něho Zep, teda má teda něco pod půlku životu a potom už by teda mohli jakože umřít, dá se říct, že by umřel. Spíš ne, ale víte, co myslím. Dobře, má tam Sparkyho, já teda půjdu rychle s Hograderem doleva, abych vyhodil nějaký ty elixíry a já musím lidi něčím zastavit toho Sparkyho, což je karta, která mě celkem děsí, jelikož momentálně na ruce nemám Zep. Tak lidi, bohužel jsem to netrefil s těma spiritkama a Sparky si lidi dá hit do věže. 859 životů tam zbývá, semka vyhodíme Lok, ale ten Hog se lidi nedostane přes ten Barbarian, což je právě věc, kterou nemám rád, protože on má strašně moc životů. Hodíme si opět lidi do prostředka furnejsku a teď by se musel stát nějaký zázrak, abychom tohle lidi vyhráli. A bude tam mít nějakou raketu, nebo proč neútočí? Tak lidi, pořád máme reálně šanci to vyhrát, ale je celkem malá, jo? Tohle jsem dost čekal. Pokud tam lidi nemá žádný další spell, tak bychom teďka mohli reálně vyhrát. To musí být lidi, těsná hra na závěr, pojď, vyhodíme semka Predict Lock, lidi, minipeka ničí tenhle ten Barbarian Hat a Hog je na věži, lidi, my to fakt vyhrajeme. Máme tady vyhranou tuhletu nejvíc těsnou hru. Já jsem teďka snad poslední minutu ani nic neříkal, jak jsem se soustředil na tu hru. Každopádně jo, nám se tohle fakt podařilo vyhrát, to jsem jako nečekal, lol. Jsem myslel, že už nás sejme a nakonec jsme to dobře otočili. Správná poslední těsná hra, jak má být. Každopádně jo, tohle bude pro tenhle trofy už všechno. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud jo, nezapomeňte hodit like, přihlašte se k odběru mýho kanálu, pokud ještě odběr nemáte. A taky nezapomeňte na ten zvoneček, který občas funguje, takže se ho určitě vyplatí mít. Napište mi něco hezkého dolů do komentářů, no a já se s váma loučím a zatím, čau. Fuha, já jsem to fakt dal. Ha, easy. ani nevěděl, čí je ten týpek podle mě.